někdo zhora, je to tím, že autora políbila místní coura místo mus. Tak a vás tady vítám na tom našem festivalu v Fedlovinách. Víš, maminko, takové myšlenky mě napadají vždycky večer, když nemůžu usnout. Co pak je to hříšné? Tak běž a nech si svoje staré šaty. Ale dej pozor, aby ti nebyla zima. Neboj, v mých letech se přece nemrzne. Při nejmenším od nohou ne. Už mě to nebaví, nechám toho. Pak toho musíme nechat i my. Kam jdeš? Na procházku. Teď? Teď už bude brzo tma. Aha, proč bych se nemohl procházet za tmy? No jo. Jdu domů, dělat úkoly. Dobrou noc. Dobrou noc. Rád bych věděl, proč jsme vlastně na světě. Kvůli škole bych byl raději drožkářskou kobylou. Proč chodíme do školy? Aby nás mohli zkoušet. A proč nás zkoušejí? Abychom propadli. 7 z nás musí propadnout, protože ve třídě nahoře je místo jen pro 60. Bavme se raději o něčem jiném. Tobě, hej, ty jsi 3. ve třídě. Ale mě je ti od Vánoc tak divně. Kdyby nebylo otce, sebral bych svých 5 švestek a přešel na reformní gymnázium do Altonu. Mořici, podívej, jak se mi vzdouvají šaty. Cítíš ten vítr? Velikale, můžu ti dát jednu otázku? Jasně. Ale odpovíš mi. Ano. Máš už úkol? Já tomu chlapci dávám, aby přišel do velikých nebezpečenství.
a já mu dávám, aby ze všech šťastně vyvázl a byl dlouho živ. A já mu dávám za ženu tu dcerušku, co se dnes narodila tomu králi, který tu nahoře na seně leží. Můj ubohý sirotečku, matka tvá usnula na věčnost, co si s tebou nyní počnu? Vodo, živá vodo, nevyschni nám, nesnáš vodo, bublej zurčí, nesnáš dál. Nebýt tebe bez naděje, zač pak by ten život stál. Pojďte se tam podívat. To já bych se tam klidně podíval. Jenomže musíme do školy. Třeba je to zkratka. Stejně nepůjde otevřít. Je celá rezava. Rezava, když se pořádně zatlačí. Pánové, vytáhněte všechno z kapes. Co tam máte? To je hloupost. Kdybychom byli o vás věděli, tak bychom se vás neletli. Jenomže byste o mě nevěděli, vy darebáci, nemluvíte rozumně. Teď už o nás víme a vůbec se nelekáme. Podívejte se, jak se nelekáme. To není slušné na někoho vyuknout. Vy jste asi neslušný kocour. Pokud vůbec kocour, protože vypadáte spíše jako starý smeták. To je u vás smeták, vy darebáci, a uličníci, vy smetáčci, vy lopatičky, vy kbelíčci, Vidíte, to už nadává. Je to neslušný kocour. To s vámi se bavit nebudeme. vy rohlíci, vy knedlíci, vy lívanci, vy rohlíci. Kde jsou moje knoflíky? Moje harmonika, tedy parní, a můj ohnutý hřebík. Kurka! Vy si hrajete na honičku? To my si budeme hrát s vámi. Já nemám babu. To jsou nějací hraví slonové, ne žádný divoci. Už jsou. Je doma! Není. Doma je trpaslík. Tak víš co, slezou, jsi těžký jako 4. Já bych měl raka. To je hloupost. Rak není myš. Ale je také v díře, jako myš. V díře je, ale ve vodě, a ne na zemi. No a jak pak to kocor může poznat, jestli ta díra byla v zemi, v mezi nebo ve vodě? To pozná. Rak je přece mokrý. Jak pan může být mokrý, když je zabalený? To je zabalený. A ten rák je ve stříbře. Teda, pánové, no, to slyším prvně. Rak zabalený ve stříbře. A kde jsi ho našel? Na stromečku byl. O Vánocích. Já ho schodal. Tak ho ukaž, kde ho máš? Dobrý den. Dobrý den. Koho zdravíš? Nikoho. Mám ho v čepici. S vámi není žádná hra. S vámi je pěkná otrava, abyste věděl. Kocoura mrzelo, že je s ním otrava. Taky měl vztek a trochu se taky styděl. Tak raději zahrabal hlavu do žíněnky a dělal, že spí. Kluky zase mrzelo, že mu řekli, že je s ním otrava, když je nemocný. A nevěděli, co mají dělat. Opět se mýlíte. V této
nebeských těles. Uprostřed je co? Mléčná dráha. Mléko dává kdo? Kráva. Co? Zvíře. Jedná se tedy o vědu nazvanou zvířatopis. Dále máme dráhu. Dráha je jaká? Jízdní. Z toho vidíme, že se jedná o jízdní dráhu, neboli železnici, jinak také mašinu. To je dopravnictví. To dopravuje mléko do našich měst. Kdo dopravuje mléko do našich měst? Železničáři. Jedná se tedy o vědu nazvanou zvířatopis pro železničáře. Každý pátek má babička svátek a já ji nesu k lesu. Co unesu? A co unesete? Já unesu hodně. Já unesu i automobil. On asi zapomněl, že je kalkulka. Snad jen automobilíček. Když jste karkulíček. Ano. Je automobilíček. Jako pumplíček. Knoplíček. Malíček. Buníček. Nicíček. Nicek. Nic. Já neunesu nic. Já neunesu nic. Já neunesu nic. Třetí část. Na úvod této části bych chtěl přednést takový
menší úsek o sečných zbraních. Sečné zbraně byly vynalezeny již v době kamenné, což je zajímavé, že? Je zajímavé opět, že se používají především tou ostrou stranou. Budete si přát zavázat oči? Já se vlka nebojím. Na škole. Děti, večeře domů. Dneska strávíme s tatínkem pěkný večer. Hledat si partnera. I tuhle poslední bitvu jsem prohrál. No, nevydržel jsem a jdu do toho znova. Jenomže tentokrát jinak. Já jsem totiž duševně i fyzicky na výši. Jo, co? Vznášíme společně, my letíme! Neboj, největší. Teďka se roubí, ako ťažka ďalí. Obezřetně, slečno Voringerová. Povídám ředitel. Léčující lékař, doktor Frege. Ze Steinhofu až jsem nic neřekl. Skoro nic. Ani o Schopenhauerovi? Ne. A jeho nenávist k Němcům? Ani slovo o Němcích. A jeho krkobol? Odzvoněno. Myslíš, že nevidím, čím pro něj jsi? My nevybředneme z bludu. Koupit pro něj 5 košil.
Těch nejdražších. My nevybředneme z bludu. A on je všecky rozdal. Jsou to konec konců i moje peníze. Naše peníze. Spor noc, že to při mojí poslední návštěvě. Sníh za oknem říkal, že brzo oslepne. Stěžoval si na hmyz, jako obvykle. Že dveře na terasu vržou, okna nedoléhají. Zatelefonuju doktoru Fregemu. 10 minut, 700 šilingů. Vyprošujeme si aspoň náznak pomoci. Vrátíš domů? Já tady nejsem doma. Toho okamžiku jsem se bál. Když zasednu přesně tady na tomto místě, kde jsem seděl celé dětství a velkou část svého mládí naproti svému otci. Vždycky jsem ho nenáviděl. Přál jsem si jeho smrt. Takže vážení přátelé, je tu asi soubory dlouho očekávaná chvíle, diváky možná neméně. Otázka je, jestli ta chvíle má být napjatá nebo spíš uvolněná. Já si myslím, že ta uvolněnost bude asi na místě. Porota rozhodla o udělení cen. I my, pořadatelé, jako dramaturgická rada, jsme rozhodli o tom, komu udělíme naše dramatrdlo. A diváci, tedy vy, jste rozhodli o tom, komu udělíte svou cenu, tím, že jste vhazovali své vstupenky do krabic a lahví. Takže cenu diváka zcela samozřejmě a bez problému, barevně a nevím čím vším, prostě to teklo z té flašky, vyhrál Vyškovský soubor Divadlo G a jeho zahrada. Wow. Teď to vypadá, jako bychom si tu cenu udělali sami v podstatě, že? Je to tak. Dobře, od vtipného přejdeme k vážnému. Teď bychom udělali cenu zvanou dramatrdlo. Je to cena dramaturgické rady, no zní to strašně strojně, v podstatě jsme to opět my, kteří jsme skládali ten festival dramaturgické, dávali to tak nějak dohromady a teďka jsme se sešli a dohodli jsme se, komu tu cenu udělíme. Padlo pár facek, ale je to vyřešeno. Takže fanfára? Fanfára, ano. Takže cenu dramatrdlo získává divadelní skupina Prkno. A teď bychom rádi pozvali sem k nám porotce, kteří se víceméně mezi vámi stále skrývali a byli takový nejasní. Schválně jsme je utajovali. Tohle je Karel Vontroba. Nejhorší pro porotu je, když se na festivalu urodí. A na tomto festivalu se Věru urodilo. Takže neměli jsme lehkou úlohu vybrat toho, kdo vyhraje tento festival, toho, kdo získá cenu Zdeňka Řehky, toho, kdo získá trdýlko, kdo postoupí kam a tak dále. Podle jakého klíče to vybírat? Podle toho, jak se diváci smáli, nebo podle toho, jak to koho bralo, nebo podle toho, jak byla hra zpracovaná, nebo podle hereckých výkonů, podle čeho? Nakonec jsme se dohodli a shodli a za chvíli vám předneseme, jak jsme se rozhodli. Díky všem souborům a hlavně taky díky vám divákům ten festival je tím, čím je a dovolím si tvrdit, že je festivalem naším, je zajímavým a je každopádně záviděným, to musím říct, svá Žižková, kterou vám potěší jinými festivaly v republice a to je hlavně z toho důvodu,
že si nemůžeme stěžovat na špatnou návštěvnost diváků, kteří nejsou rekrutováni z řad účinkujících, což prostě většinou nebývá. Takže můj dík směřuje vám všem divákům, kteří náš festival máte rádi a chodíte na něj. Skončila hra i naše hraní na ní. Málo platné, paní v šatně chce už jít. Uchoďte své ospalé paní páni. Všechno krásné, jednou zhasne jenom klid. Hráli jsme vám neuměle a nechceme vděk. Pošlete nás domů směle, pokud máte vztek. Snad jsme tím, co jsme vám hráli, nespáchali zlo. Vy jste se však občas smáli a o to nám šlo. Vy jste se však občas smáli a o to nám šlo.